tak vám tady přihodím lidi ještě také takovou ohavu, bohužel jsem teda netočil, jak jsme to zmastili dolů, ale nebojte, tady toho ještě je dost takých hnusob. Co ještě půjdu dolů, tak vám to ještě tak potom natočím, no zapomněl jsem na to, no. To byla taková fofrakce a docela nám tady začal foukat větr. No, tak to je on, takový hnus. Udělali jsme jezdí čtverku a pak zbytek. Tam je naznačena ještě trojka do toho, do kulatiny a... No, jinak je to takový hnus fialová. Tak vám když tak ještě tady ty dva hnusy natočím. Máte radost. No a to bych měl vytáhnout jak malinu tu čtverku a potom uvidíme hento. Nevím co to je trojka, to je tak možná asi sedmička. Jak to potáhnu, no. Pak nás čeká tady to dole, ty stromy. No tady toto. Ale to už dneska dělat nebudem, je neděla. A prdíme na to. Já budu rád, když vytáhnu toto. Tak. No na skládce, kde bych byl? Ale prosím tě. A děláš vědu. Můžeme si to vyměnit, já tady budu ležet a budu ti říkat, jestli tak dlouho. Tak, kde mám ten háček? A, vidíte to někdo? No, já ho nevidím. Jako je to zmetek. Prčic. Já tam nevidím ani prd, jako. No, tady je. Tady je. Tady je jeden. Tak já bych ho chtěl, co? Já nevím. Kdyby ho chtěl, kdyby ho tam někdo dotáhl místo mě. Na tu skládku. A já bych to pak jenom si napsal. No. Zrovna tu špicu to zrovna nepotřebuje, mě to rilo celou cestu. Musel bych to trochu ještě pootočit. Jinak chudák lano, vidíte to, jak je to rozstřepené. Proto je lepší válcované, ale... A kvůli tomu ho teda kupovat rozhodně nehodu. Tak. Kaš. Ještě pojď. Pojď a nespíraj se. Valda. Musí stejně polanovat ještě. Stejně to bude rýt, že jo? Já si to zařežu. Já už vidím, že to stejně bude rýt do té země. Jinak kácel jsem to tady tu homelitku. Ale bohužel to je prostě na tu 50, když tu je to strašně slabé. Strašně slabé ta pila. Že na tu Husqvarnu nemáme 50, tak to musím.
jsem si to zase někde krásně zatupil. Ano! Tak jedem. No. Nevím, jestli mě bylo slyšet, ale asi ne. No, tady lehnu. No, říkal jsem, že... Prdele. Jeď. Že na tu huskvárnu nemáme na tu 572. Máme 50 lištu, takže to musím šmrdlit tady tímto. A ta pila prostě je hrozně slabá na tu 50 lištu a brutálně se to dusí v tom řezu. Strašně dlouho to trvá. No, protože strašně dlouho to trvá, než to uřežu. A jo. Strašně dlouho to trvá, furt se to prostě v tom řezu dusí. Já jsem z toho akorát tak nadřený vždycky. Než to tady týmu pížlu. No. Jo, kdyby to... Kdybychom to měli na té 572, tak ta jede jak dřet, to by to bylo určitě lepší. Ale zas kvůli... Tady těm pár stromům zase to uvidím nejdřív možná někdy v prosinci třeba. Teoreticky zase ani neví, jestli vůbec. Takže za zbytečné kupovat kvůli tomu lištu 50, když už bez tak celý rok ani nevyužiju. Já jsem mu vlastně tady na tu koupil jenom protože tam 45 neměli. Ale říkal jsem, že to, že nemají na tom HS Pars už tady ty 45 a ty štýlky vůbec, teď už ani na ty husqvarny nemají skoro nic, jako vůbec hotovo. Takže v každém případě koupím normálně štýláckou lištu, 45, protože ta 50 je na to fakt úplně k ničemu. A koupím normálně i štýlácké řetězy asi, nebo oregoňácké, nevím. Já nevím, dřevař co dělá z bráchu, tak ten tvrdí, že se hodně vytahují ty štylácky, že to musí furt šponovat, tak on radši používá oregoňácké. Jestli to tak je nebo není, já nevím. Já jsem štylácké řetězy nikdy jako nepoužíval, já jsem používal jenom oregoňácké. Takže to je co sakra. Co je to? To je klacek? Asi jo. To je asi klacek. To vypadá jak se. Vypadá divně jak se. No. Jo, takže já se štyláckýma řetězama jako nemám žádnou zkušenost. Já jsem vždycky používal husqvarňácké. Samozřejmě jsem měl husqvarnu. No mám husqvarnu, tak jsem používal to, ale kvůli těm jejich pitomým lištám, jako co dělám, jsem to přestal kupovat, jak řetězí, tak lišty. A začal jsem kupovat oregonky, kde na těch uskvarňáckých lištách mě praskaly vždycky ty kolečka, že oni měli strašně úzkou tu špičku, to nevím, proč to tak dělali idiotsky, ale teď už ty lišty dělají normální, tak jsem říkal, že určitě kupím za uskvarňácké lišty na ty uskvarny. Hlavně do té těžby, na tu manipulačku ty HS Pars mi stačí úplně bohatě. Je lepší zničit takovou levnou lištu, než tam kupovat za litr drahu. A takže, ale na tu, do té těžby určitě, na tu 502 určitě jedině tu X-Force lištu, tu husqvarňácku a v každém případě určitě můžu doporučit ten X-Cut řetěz, ten je fakt taky výborný. S tím jsem taky velice spokojený.
teď aktuálně tam tatínek právě používá ten HS Parts a nelubí se mě to prostě. Mně přijde, že ty zuby jsou na tom tlusté, oni čím tlustší jsou ty zuby, tak tím větší plochu řežete a tím je to horší. Naopak čím užší jsou, tím řežete menší plochu a tím rychleji to uřežete, jo. To je, já nevím, čemu to porovnat, jak kdybyste nůž krájeli tím ostrým, jako máslo, teda máslo krájeli nožem a krájeli ho tím ostrým, jo. A vlastně když použijete HS Parts, tak je to víceméně to samé, jako když ten nůž otočíte tím tupým a snažíte za to máslo uřezat tu tupou stranu. Mně to tak přijde, jako jo. Prostě mně to přijde, že na tom HS Parts, na těch řetězoch jsou ty zuby tlusté. Nevím, neměřil jsem jich. Furt o tom kecám, že to zkusím změřit, jestli jsou opravdu tlustší, nebo nejsou. Samozřejmě jsem se k tomu furt nedostal, ale prostě mě to tak přijde, jako no. Jestli to tak opravdu je, to nemám tušení, protože jsem to fakt neměřil. Ale prostě mě to tak, vizuálně mě to přijde a i při té práci, když řežu s tím X-Cut nebo tady s tím HS Parts, tak mě to tak prostě přijde. Jo, že fakt jakože, že ty řetězy jsou takové jako divné, no. Že jsou takové tlusté prostě. Takže do té těžby určitě ten X-Cut, můžu říct, že ten je výborný. No a jinak já nevím, no, co bych tak ještě, jinak mám ty HS Parts lišty, jako na tu manipulačku, si myslím, že je úplně v pohodě, žádný problém, nic, aj ty řetězy, já jsem spokojený, určitě radši zničím levný řetěz, levnou lištu v manipulaci, než abych tam používal drahý řetěz, drahou lištu, to v každém případě. Jo, a řezat to řeže, jako, no, možná řeže, že se to nabrusí, tak to řeže jako pěkně ty řetězy. Takže, asi tak, no. No, ale říkám, protože nechci kupovat tu 50, tak to máme tady na té, že nic jiného tam neměli než tu 50, 45, nebyly skladem nic, prostě nejsou dostupné, teď už ani, to nebylo nejdřív na Štylky, teď už ani na Husqvarny nemají nic, no, vyprodané prostě všecko, nebo já nevím, jako solo to koupíte, ale prostě jakoby za tu dražší cenu, no, vždycky ty akce, co byla třeba lišta, dva řetězy, nebo lišta, čtyři řetězy, lišta, šest řetězů, všecko je to vyprodané. Není skladem prostě. Takže určitě na Štylku, já tam mám vlastně ještě starou lištu, štylácku, a neměl jsem řetěz, no. Neměl jsem na to řetěz, tak jsem potom, když jsem kupoval ty HS Parts na Husqvarnu, tak jsem to koupil i na tu Štylku. Ale ty mě došly a potom jsem chtěl koupit další, ale už neměli. Měli jenom tady na ty 50 lišty, tak jsem koupil i 50 lištů. Ale určitě říkám, koupím normálně štylácké řetězy a bude. A na tu Husqvarnu ty husqvarňácké. Případně Oregonky. Ty jsou taky dobré, s těma jsem byl vždycky spokojený, jako takže. Ale jako určitě bych chtěl ty štylácké vyzkoušet, no, jestli kecá nebo nekecá, že se vytahují víc než normálně ty řetězy, já nevím, no. On tvrdí, že jo, že jako já nevím, ale spoustu let už používá Oregonky řetězy, takže třeba za tuto bůž to ani není pravda, jako tak, nevím, no. Já určitě zkusím koupit štylácké normálně řetězy a zkusím to, jak to bude farčit. Ale určitě už jako na tu 45 kolištu, tady na toto ne. Já to ještě dojedu prostě, protože mám ještě jednu rezervní lištu, tady tu 50. A mám tam, já nevím, 5, 6 řetězů ještě na tu 50, tak to prostě sjedu v té manipulaci a potom tam už koupím normálně tu štyláckou lištu, nebo tam dám tu starou, ta je dobrá, ta je funkční, na tu manipulaci to úplně bohatě stačí a koupím k tomu normálně štylácké řetězy. Kdyby měli už potom třeba ty oregoňácké,
tak bych určitě vzal ty origoňácky. Říkám, na ty manipulaci to úplně pohatě stačí. Ale pochybuju, protože už to tam jako delší dobu nemají. Nevím, jestli to naskladní a vypadá to špatně, protože na ty štylky to tam neměli asi, já nevím, tak dobré 3 měsíce, prostě nic. Jo, to jsem tam objednával ještě na Husqvarny vlastně jakoby po těch 3 měsících a furt to tam neměli, tak jsem potom koupil tu 50 když tu s těma řetězama. Teď jsem se právě díval na Husqvarnu, že bych chtěl sem jsem se díval právě, jestli by tam ještě něco nekoupil, ještě do zásoby a nic už ty, co byly ty akce, tak už ani na Husqvarny to nemají. Natáčel tady toto vlastně posledně a jako poslední kus, co jsem táhl, normálně jsem tu ludru nemohl tam natlačit, prostě absolutně bez šance, jo, jak je to oplzlé, jak na to svítí slunko, je to oplzlé, tak ten vrch prostě, to je takové blátíčko mazlavé a jako ani jsem si neprdl, normálně jsem to tam nemohl natlačit a to jsem zkoušel ze předu, ze zadu jako dílo. Bylo by to asi řetězí, no. Jako ukazuju, tam zítra sněh. No jo, to jsem možná pozapomněl říct. Díval jsem se konečně na ten internet, protože já musím vyjet nahoru, jinak jako signál na internet vůbec. Takže díval jsem se na ten internet a já se vůbec divím, že toto chce do kulatiny teda. Ne jako tatínek, ale tady byl tady právě člověk, co to odebírá, to dřevo a řekl, že to vezne za Dčko. No tak, když chce, já mu to nebráním. No a v každém případě jsem se díval na ten internet, na tu předpověď, tak ono tam bylo, ještě včera tam ukazovali celý den sněh. A teď už tam ukazuju, že tam má dopoledně chcat. Ne, špatně, má chcat. Ne, má sněžit dopoledně, má padat ještě sněh. A odpoledně, to já teď vůbec nevím, to už je totiž nějakou dobu, co jsem se na to díval. A odpoledně už má pršat. No, myslím, že ano, že tam bylo nějak dopoledně trochu. To tam nebylo moc, že má něco sněžit a odpoledně má pršat a to už tam bylo jako dost, že má jako pršat, no. Takže uvidíme, co jako zítra bude. A pak vlastně, dneska je neděla a to je na zítra a v úterý už tam ukazuju zase, že má přes noc přimrznout a má být dokonce, teď skoro jasné nebo polojasné, že má být, takže by mělo zase přimrznout. No je to takové na hupačce úplně na prd, no. Kdyby mrzlo furt, by bylo tak, já vím, aj minus 8 třeba, minus 5, minus 8, úplně best off jako, no. A přes den třeba aspoň tak minus 2, že by byli, by byl úplně spokojený. Opravdu bych byl úplně spokojený. Teď nevím, jestli to uslyšíte, protože fuká větr. A no, ty vole, to ani nezměřím. Je to tlusté. No, tak tam něco musíme přidat, protože tady to mám OK. Tady to mám na 80. A tady mám co? 5 čísel.
A to bude tak 5 čísel. A to je tak 5 centiáku, takže to je tak 85. A toto... Aha, to je akorát 80, no, takže 82, no. Takže 82. No a to nebude mět asi moc, je to jenom čtverka. 82, mám to v tabulkách. Kde mám něco? 70, mám 82, ve čtverce je 2 kubíky, no. Dobré, to je dobré. 2 kubíky jsou dobré. Tak, to je všecko, já vám natočím ještě tu druhou kládu teda, jo? A myslím, že toto už bude stejně v druhém videu. Měla to jenom 2 kubíky. No, jsme tam mohli po tu trojku celé nechat a je. Kolik to máme? 7? Nevím, nespomenu si ty z hlavy. No a co s tím? No. Oni, tak tady teďka bude jedna, tam druhá, třetí, čtvrtá, čtyři ještě tady bude. Tak dvě a dvě. A tady máš javor odvětvený a tam máš jeden javor a tam je jeden bůček. On je pod tím ještě jeden a je vysracená. No. Tento javor půjde první a za ním půjde ten hábl, on půjde takhle přes ten roh. Ale nesmí foukat dnešní větr. Ale ty furt si nervózní, co? No však jo, právě v nedělu na tom prd záleží. Tak, točí to. No, kvádru.
hlásí teplo. Tak pojď ty sude. No. Tu bečku vytáhnu vždycky do toho kopečka, no. Já už pak jedu po kopečku, to už je v cajku, ale vždycky vyrvat to navrch. To je horší. Tady s tím verglem to je dvakrát tak horší. Tak, hodíme tam jedničku, pak aj dvojku. A zrovna tam mrzkne dvojku a jedem. Tak. Taky nějaká stará linka. Teoreticky ta by mohla věc na... Zas. Toto mě úplně irituje, fakt. Ta by mohla teoreticky vést tam na tu krásnou rovnou lajnu. Takže to je tam tak zarostené, že tam prostě ani tankem nechceš jet. Hej, to je... Staně mlátit půl do toho štítu. Klacek. No, asi to je klacek, no. Nechce za ně vylézat, abych to zjistil, co to je. To je moc práce na mě.
Tak. Jsme z toho odpícnout tu trojku. Ta půjde do kulatiny a zbytek zůstane v turáku. Ale vlastně si mohlo se přebrusit pilu. Já jsem si pravděpodobně asi zatupil někde. Asi někde v zemi. Ježišmá, jsem si pustil to teplo a úplně na to uspávám. Asi usnu za tím volantem. No. Tak. Vezmem tu našu štilhomelit. A jen to pížlat. Pížli, pížli. Pížli, pížli. Teď mě asi neuslyšíte. Fuká větr. Tak tady je to na značku, ne? Tady to máme prý užežat. Jen to potahovat ještě nebudeme. Jdem žežat. Toto si tady položím někde. Někde tady třeba. Někdo podivoval, tak to mám upgrade, jo, to kopíruje ten strom. To ulomené. Tady totiž ten držák původně samozřejmě je tady, ale tady je to vytrhlé kus ten. Au, prdele. Kus toho bloku. Teď jsem se pěkně popálil, díky vám. Ukazuju vám hovadiny. Tak se to dalo sem na druhou stranu a nějaký expert to vařil a prasklo to, no. Takže to bylo se znovu zavařit a hele, jsem se popálil. Popálil je na 5. stupně. Kartuj. Pěkně rýpl do hliny. A toto teda fakt jakože mě leze na nervy. Ježiš, to než to upížlu. Než to z tuto upílu upížlu.
No, myslím, že to asi není prořezané. Zkusíme to, jestli se to utrhne. Dobrý je to. Tak, necháme to tady. A je to. To hnus velebnosti. No, musím si tu pilou přebrousit. Přebrousit. Hlavně toto je úplně best of. To je best of vymoženost. To by mohla štyl normálně zavést. Jako. To pěkně kopíruje tu kládu. Dobré je to. No. Tak to je všechno, přátelé. Uvidíme se u nějakého dalšího videa. No, asi pravděpodobně tady v tom marastu budeme pokračovat, že? Takže zatím čus. Takže toto mělo 130. A tam to mělo 160, takže dohromady 2,90, plus toto mělo 2 kubíky, takže 4,90, takže jenom ten kmen měl nějakých 5 kubíků, plus ještě ty vrchy, no.